do těchto historických prostor vedoucí, naposledy ještě každý sám za sebe, ale odcházet už vůbec jako manžel. Doprovází vás vaši drazí, nejbližší přátelé a známí. Všichni na vás myslí a přejí vám, aby ta chvíle, kdy si vyměníte prsteny a symbolicky podáte ruku na celý život, byla pevná a trvalá a rád by vás i nadále potkávali šťastné a veselé. Vy už víte, že vše záleží na vás dvou, na tom, jak si dokážete společným úsilím vytvořit pěkný, úživý domov a vřelé a přátelské vztahy. Učinili jste významný krok. Rozhodli jste se dosavadní společný život završit sňatkem. Předpokládá to hluboký přátelský vztah a vědomí odpovědnosti jednoho ke druhému. Jen tak se vám podaří prožít život opravdu správně. Váš svazek vám dá životní jistotu a naplní vás vědomí, že na vás záleží, jaká bude vaše rodina. Bouřlivá láska se časem začne proměňovat pevné pouto přátel. Jen vzájemná úcta, obytování se pro partnera, čestné a láskyplné jednání, schopnost odpustit a přinést oběti, jediný to z vašeho svazku činí manželství, které úspěšně překoná všechny nástrahy, které se každému manželství staví do cesty. Proto nedopusťte, abyste dnešním slavnostním náladu odložili své laskavé chování jednoho ke druhému, jako by ho v každodenním životě nebylo třeba. Buďte sobě ohleduplní, pozorní, plní pochopení a tolerance, protože to je dobrá výbava do každého druhého. Čeká vás cesta, která je dlouhá a vždy nevedeně můžou vystavit. Názory na šťastná manželství nejsou. A je to dobře, protože ty muže a ženy stavili toho, že je ve vzájemném vztahu to nejpůvabnější, totiž hledání a objevování. Je to poznávání jednoho druhého, pochopení lidské individuality a jedinečnosti. Budete také pokračovat v budování nádherné samozřejmosti. A to je blízkost člověka k člověku, umí dát tyto souvislosti něco na do svého srdce, něco společnému životu, ale s přesvědčením svátostí a nedotknutelností vašeho vnitřního srdce. Pokud budete na vašem svazku trvale pracovat, není na světě síla, která by vaše manželství ohrozila. Vždy stačí s ním se rozhlédnout kolem sebe a přesvědčit se, že to opravdu funguje.